Ciao, sono Udancia Giro, trovato Sabra. Tej možná byl natáčet to zítra, protože možná nějaký video, ale neslibuju to. A co dá říct? Jo, ještě jsem natáčela, nevím před, na co jsem to dala na YouTube, kde natočím znova to video. To jsem dostala k Vánocům a ještě jsem dostala k Vánocům nový sluchátka od Sony. Růžový, ale oni neměli. Oni jsou jako také roztahovací a ten mají postiženou červenou čáru. A vydali to mají no, tam je napsáno hro jako leva a prava. Jo, a jako že to také i ohýbáš. A vypadají takto jako na mě právě. Tak vypadají na mě. Mě to vadí, že to mám tady ještě. A já jsem často musím stát. No to je asi vše, co jsem chtěla říct jako tomu videu. Že natočím video možná i zítra, co jsem musela právě jsem žil. Já jsem myslela, že jsem to rád tam nedala. Myslím, že se tam nedala. Já to nevím. Napište mi dolů do komentáře, a tam je to video, co jsem dostala k Vánocům. A já nevím, a co tam je. Když to mi napište na této video, že to tam není, tak to natočím znova. A to je asi vše. Jsem to tady. A já si neslibuju, že natočím video. Já si povídám s klukama. No jako ne, jako povídám si tam, ale nevím, to mám říct. Možná neslibuju trapasy, co se mi stalo před prvním randem před tutem. To můžu jen šatku. Myslela si domů přes Facebook kámošek, třeba na randu, že mě bylo 2. A já to vám chtěla říct, bla bla bla. Tak to se čau.